Představte si situaci, že chcete prodat svoji nemovitost, třeba dům, byt nebo pozemek a nabízí se otázka, jakého makléře si vybrat. Kdy si ho má vzít k ruce, protože pokud by to pojal pankově, tak to může opravdu skončit obrovskými problémy na konci a ztrátou peněz. A musí vlastně znát ty procesy tak, aby byť to třeba tu práci potom deleguje, tak aby nesliboval věci, které jsou nesplnitelné, problematický, nespůsoboval chaos a podobně. Jako může být makléře hlavním zájmem prodat to za každou cenu, ale to je přesně ta definice, jak to jako nesmí vypadat. Dobrý den, vítáme vás u dnešního dílu podcastu. Představte si situaci, že chcete prodat svoji nemovitost, třeba dům, byt nebo pozemek a nabízí se otázka, jakého makléře si vybrat. Výběr kvalitního makléře není jenom o krásné prezentaci, ale je to také o tom, jak dokáže celou transakci zorganizovat a jak se bude chovat, když se objeví případný problém. To bude dnešní téma. Ahoj, Jelčo. Ahoj, Honzo. Jdem na to. Já si myslím, že s ohledem na to, s kolika makléři dlouhodobě spolupracujeme, tak se pouštíme na tenký led. Takže já bych rovnou na začátek uvedl, že jako mám pocit, že ty makléři, co s námi spolupracují, tak vlastně splňují naprostou většinu těch kritérií, o kterých se dneska budeme bavit. Myslíš v tom pozitivním smyslu? V tom pozitivním smyslu, protože i ty naše procesy a přístup k těm věcem jako nutějí v rámci té spolupráce fungovat nějak standardně, aby to odpovídalo těm požadavkům, o kterých se dneska budeme bavit. Ono za mě je problém v tom, že na tom realitním trhu je opravdu velké množství makléřů a jsou mezi nimi obrovské rozdíly. A to je ten důvod, proč natáčíme dnešní díl podcastu, protože přestože makléři, se kterými my spolupracujeme, které i velmi rádi doporučíme, kdyby někdo z vás se chystal prodat svoji nemovitost, určitě se na nás také obraťte. Můžeme vám pomoci vybrat někoho, kdo to nezabalí v okamžiku, kdy nastane nějaký problém. A je to, jako ty rozdíly jsou z mého pohledu opravdu obrovské. A měli bychom se dneska bavit o tom, jak poznat třeba ty varovné znaky nebo na co se doptat, když si toho makléře vybírám. Přesně tak, je to nesmírně důležitý. Myslím si, že člověk, když prodává nemovitost poprvé, nemá s tím zkušenost, tak logicky může naletět. Jo, protože ta kvalitní makléřská práce se nedá často odhalit úplně na začátku. A samozřejmě plnost těch lidí, co vykonávají tuhle činnost, jsou velmi jako nadaný obchodníci, což je bezesporu významná část té agendy, ale ne jediná. Ne jediná a v tom může být to největší úskalí. Jo, protože to jako zapůsobit na začátku je důležité, ale neméně důležité je vlastně mít ty schopnosti a znalosti, ten obchod dotáhnout ke kýženému cíli, aby klient, což je v tuhle chvíli prodávající, byl spokojen. A my, protože spoustu makléřů provázíme a nejen makléřů, ale i prodávajících, kupujících provázíme při tom obchodu, při koupi nebo prodeji nemovitosti, tak máme spoustu zkušeností a víme, že je to opravdu i o tom, je to dobře právně ušetřené. Je to i o tom, aby ten makléř spolupracoval pravidelně s advokátem, aby věděl, kdy si ho má vzít k ruce, protože pokud by to pojal pankově, tak to může opravdu skončit obrovskými problémy na konci a ztrátou peněz. No to bezesporu. Je to vlastně obchodní část, organizační část, právní část. Jo, tam ten makléř musí mít přesah, musí v tom být zorientován a musí vlastně znát ty procesy tak, aby byť to třeba tu práci potom deleguje, tak aby nesliboval věci, které jsou nesplnitelné, problematický, nespůsoboval chaos a podobně.
jo. AML, klasicky, jo, to může vyústit až v závažné komplikace, když někdo ignoruje tyto věci, protože ve své podstatě jako může být makléře hlavním zájmem prodat to za každou cenu, ale to je přesně ta definice, jak to jako nesmí vypadat. Co je ten problém? Jako prodat za každou cenu komukoliv, kdo je připravený zaplatit kupní cenu. Jo. Tady to přesně, jakoby bych skoro řekl, začíná. Je to tak. Já bych se možná teďka vrátila ještě úplně na začátek a pobavila bych se o tom, podle čeho si vybrat toho makléře. Když já se rozhodnu prodat svou nemovitost, třeba rodinný dům, a typicky pozvu si třeba 2-3 makléře, které najdu na internetu, nebo mi ho třeba známí doporučí a tak dále. A každý z nich třeba se chová nějak jinak a podle jakých kritérií, nebo na co se ho zeptat, třeba když si ho pozvu na tu prohlídku. Že je tady otázka té ceny, kterou nabídne, je to otázka, jak nemovitost prezentuje, ale i třeba to, na co se mě zeptá jako prodávajícího u té prohlídky. Tak možná u toho bychom mohli teďka navázat. Můžeme se na to podívat detailněji. Honzo, představ si, že teda chci prodat svůj rodinný dům, pozvu si 3 makléře. První z nich přijde perfektně oblečený, má krásné letáky, své realitní kanceláře a nabídne mi nejvyšší prodejní cenu. Nějak to jako neodůvodňuje, ale je to ta cena, která mě by se líbila. Pak si pozvu druhého makléře, ten nabídne nižší prodejní cenu a nízkou provizi. A pak tam mám ještě třetího makléře, který nabídne něco mezi a zároveň má spoustu zvídavých otázek typu, jestli mám stavební dokumentaci domu, jak dlouho třeba ten byt vlastním, jak jsem se k němu dostala a tak. Tak jak z tohohle ven, jako podle čeho se rozhodnout? No, tak jak jsi to popsala, modelová situace, tak jako takhle jednoduše, že jo, vyvolává největší důvěru ten třetí, ale myslím si, že když vlastně tahle situace nastane, což se asi děje poměrně často, že člověk má víc jako zájemců o tu spolupráci, tak jako opravdu to musí trochu rozkrýt ty karty a nejlépe se to rozkryje přesně. Jako první věc je jako zjistit, jak se ten člověk v té problematice orientuje. Ono je poměrně těžký jako posoudit, jak se kdo v něčem orientuje, když sám o tom nic nevím. Jo. Asi jako ideální je určitě mít jako dopředu nějakou reálnou představu o prodejní ceně, tržní ceně té nemovitosti. Abych jako nechci brát vlastně tuhletu roli nebo tuhletu povinnost makléřům, který samozřejmě přijdou s tou svojí nabídkou, kterou nějak odprezentují, ale bylo by dobrý se v tom dopředu orientovat, abych jako věděl nebo měl reálnou představu, za kolik se ta nemovitost má prodat. Jo. Další věc je výše provize. Samozřejmě logicky chci co? Nejnižší provizi makléře, ale na druhou stranu jako nejlevnější služby z podstaty věci automaticky jako nejsou ty nejlepší, ale ono to platí i jako naopak, jo, že nejdražší logicky nejsou nebo nemusí být ty nejlepší, bohužel, jo. Což znamená, jako opravdu musím použít hlavu, nenechat se strhnout emočně, protože tohle je emoční nátlak. Nejvyšší kupní cena, beru, protože mi to prodá za nejvíc. A určitě a věřím mu, slepě mu věřím. Nebo nejnižší provize, beru. Jo. A pak je tam ten třetí, který k tomu přistupuje racionálně a s ním jako je důležitá ta komunikace, rozebrat a prostě říkám, za mě, kdybych se rozhodoval o makléři, tak to musí splňovat následující kritéria. Určitě jako, že na prvním místě je podívat se na reference. Makléřské služby jsou postavený dneska na referencích, což znamená, každý z těch makléřů bude mít prostě nějaký hvězdičky v hodnocení. Zase, na Google, třeba na Google zase, typicky. Jo, je to velmi dobrý, asi to říká mnoho, ale neříká to všechno. Jo, protože z logiky věci hvězdičky si bereš od těch, který ve své podstatě jako byli spokojení. Za mě jako je to jedno z kritérií, nejenom
jediný. Jo? Ale když má někdo velmi dobrý hodnocení, tak je to samozřejmě plus na úkor toho, když někdo by měl třeba 3 hvězdičky. To je jasný. Ale jako neméně důležitý je zjistit, jak se ten člověk v tom orientuje, jak odůvodňuje svoje závěry, svoje návrhy, jestli tomu rozumí, ale nelze samozřejmě opominout ani tu obchodní část, což znamená, jak působí jako obchodník, jak je schopný to prodat, prezentovat a hlavně vyvolat důvěru. Je to tak. Protože to může být samozřejmě past. Teda past na tebe, když někdo je skvělý obchodník a naslibuje ti hory doly. A pak to odflákne na druhou stranu. Ty si nevybereš někoho, kdo nedokáže prodat ani sebe. Pak mu nebudeš věřit, že prodá tvoji nemovitost. Já bych se možná vrátila ještě k té k prodejní ceně. Je to super, chceme určitě prodat za nejvyšší cenu, makléř taky, ale za mě by to mělo být na něčem postavené. Já si dovedu představit, že profesionální makléř, který půjde na nábor nemovitosti, tak už přinese vytištěný nějaký výstup z cenových map, kde pokud to navrhne nějakou cenu, tak to bude mít něčem podložené. No rozhodně a je třeba jako s ním to probrat. Jo? Mít strategii vlastně, jako to bych řekl, obchodní strategii. Ne, že předloží jednu cenu, ale řekne, my jsme schopní reálně to prodat za tolik a tolik, nějaký rozmezí a řekne, pojďme zkusit a teď vystřelí nějakou cenu, uvidíme, kolik lidí se na to chytne nebo jaká bude reakce trhu a podle toho přizpůsobíme další postup. Jo. Je to tak a to, i co mám zkušenost, tak tohle ti profesionální makléři dělají, že to nechají zkrátka otestovat tím trhem, ale nesmí to být zase, nesmí to být exces, že jo? No to právě musí být ten makléř schopen určit nějaký rámec té ceny, nějaký ty mantinely. Ale abych se nenechal zblbnout jako klient, tak je fakt dobrý jako o tom něco vědět, fakt si nechat zpracovat ještě jeden nějaký dopředu odhad, na základě kterého vím, jak se to CCA může pohybovat. Aby mě někdo jako neokouzl nadstřelenou kupní cenou, která v konečném důsledku bude k ničemu, když se to za to neprodá. Jo. A budeš ztrácet čas s makléřem a se vším. Já bych v téhle souvislosti ještě chtěla varovat před praktikami jedné nejmenované realitní sítě, nejsou to naši klienti, podotýkám, kteří rádi dělají to, že toho kupujícího naberou, v podstatě podepíšou zprostředkovatelskou smlouvu za nízkou kupní cenu, nebo za nízkou prodejní cenu, která je pod tržní hodnotou a navrhují, že provedou výběrové řízení za účelem dosažení nejvyšší tržní ceny. Ovšem háček je v tom, že oni tu provizi mají sjednanou tak, že mají nějaké procento, ale potom si berou další podíl na tom rozdílu mezi tou minimální cenou, která je v té zprostředkovatelské smlouvě, a tou dosaženou cenou. Takže ta provize je dvousložková a je to jako z mého pohledu už je tam ten záměr od začátku, kdy oni se snaží ještě vyšponovat tu provizi o další částku. Jako k tomu poznámka jako z pohledu klienta, jako opravdu nemám rád tady tu dvousložkovou provizi. Jo, chápu to z pohledu zprostředkovatele, to je jasný. Kdybych byl zprostředkovatel, taky to pravděpodobně dělám, nebo možná dělám, nevím. No, ale nechci to komentovat, ale jako teď se na to koukám, jako se nad tím zamýšlím objektivně. Jo? Prostě makléř je obchodník, chce maximalizovat zisk, proč ne? Ale z pohledu jako klienta je tohle za mě jako irelevantní, protože ten makléř musí být schopen jako nacenit rozmezí, ve kterým to prodá, tomu říci odpovídající provizi a snažit se prodat to za maximum. Samozřejmě, pokud je tam nějaká motivační věc, aby se snažil, dobře, no, ale on by se měl snažit za tu provizi, přesně, jako procentní provizi. Jako prostě v každém případě, protože a teď jako 2 poznámky k tomu, co jsi říkala. Jako za mě úplně jako nejhorší příslib jako v realitním zprostředkování, že někdo prodá tvoji nemovitost rychle. Jo. Když se na to koukneš jako obecně, každá věc má svoji cenu. Je to čistě jenom o ceně.
když podstřelíš kupní cenu, tak prodáš nemovitost v podstatě obratem. Jo, vždycky se najde kupec, investor, kdokoliv. Což znamená, jako pokud ten člověk nepospíchá na ten prodej a chce prodat za co nejvíc, tak je to v přímém rozporu, jako když mi někdo bude slibovat, že to prodá rychle. Naopak, abych dosáhl maxima ceny, tak musím ten trh otestovat a dát tomu čas. A pravděpodobně se to bude prodávat déle. A podle tvých zkušeností, jaká je průměrná doba prodeje nemovitosti, aby posluchači měli představu? Super dotaz. Já si myslím v řádu měsíců, jo, než se to otestuje. Jako nemá smysl, nebo takhle, jako někdo může jako mít nějakou představu ceny a říci, že jinak to neprodá. OK, pak to může mít v nabídce rok a pak se třeba někdo objeví, pro koho to dává ten, jakoby ten individuální smysl koupit tu nemovitost v tomto místě třeba, jo. Ale to není většinový případ. Většina lidí to chce prodat v nějaký dohledný době. Za maximum ceny. A tam si myslím, že se bavíme o tom, že jako měsíc až 3 měsíce, jako to nechat projít tím trhem, otestovat, nechat to tam bejt, vidět, jak se na to reaguje a myslím si, že do 3 měsíců by se to mělo prodat. Já bych řekla tak do 3 až 6 měsíců, že většinou i ty zprostředkovatelky, řekla bych, že s tímhle takhle počítají. Že s tím tahle počítají, že to je na 3 nebo na 6 měsíců, protože ono také záleží na té sezóně, že jo? Teď to natáčíme o prázdninách a ten trh samozřejmě v tomhle období velmi hodně klidnější, lidé jsou na dovolených, úplně neřeší tyhle věci, tak jako všichni se dávají do klidnějšího režimu. Ano. Tohle samozřejmě každý kvalitní makléř tomu klientovi popíše, jako vysvětlí, jo, řekne, co je za něj optimální doba v danou chvíli, co dává smysl. Jo, ale nejsou to týdny. To jako smysl našeho podcastu není přehnaně fušovat do makléřské činnosti, spíš se o tom bavit obecně z naší zkušenosti, ale jako jednotky týdnů jsou prostě příliš krátká doba. Pak ještě co vím z naší zkušenosti, že leden je takový mrtvý, že se všichni sbírají z Vánoc a z toho schonu a pak jasně, jo, to jsou, prostě jsou měsíce jako v každý činnosti vyšší a nižší sezóny. Hrajou do toho roli, že jo, úrokový sazby a podobně. Všechno. To je samozřejmě, to jsou objektivní kritéria. Taky nechci fušovat do řemesla makléřů, na druhou stranu mě opravdu mrzí, když vidím práci některých makléřů, že si vezmou provizi a vystaví to na S-Reality a nic jiného proto neudělají. Jo, na druhou stranu zase lidé, kteří si myslí, že si to prodají sami lépe bez makléře bez realitky, často přichází o možnost prodat to za vyšší cenu. Protože pokud je kvalitní realitní makléř, tak on fakt ví, jak to dobře zpropagovat a prodat. No, jako z logiky věci, vzít si makléře dává smysl pouze a jenom za podmínky, že tam je nějaká přidaná hodnota. Přesně tak. Jo. Což znamená, pokud mi makléř prodá nemovitost za stejnou cenu, za jakou jsem schopen si to prodat já, tak to smysl nedává mít provizi. Tam dává smysl mu zaplatit za administrativní organizační úkony. Ale ve chvíli, kdy je schopnej to svýma obchodníma schopnostma a znalostí toho postupu trhu a různýma fíglema to prodat jakoby nad rámec nějaký jako mých schopností, což samozřejmě jako objektivně, jak to poznat, no jako prostě musí přijít s nějakou nabídkou obchodní, která dává smysl, jak to prezentovat, jak to prodat, jak navýšit tu kupní cenu vůči tomu současnému stavu, kde to nabízet, komu to nabízet, na co se zaměřit, co vypíchnout, tak to samozřejmě dává velký smysl. A to je to, co odlišuje kvalitní makléře, za který má smysl platit, od těch nekvalitních. Za mě je také důležitá ta specializace nebo to zaměření makléře, protože velmi často ti makléři se zaměřují na nějakou lokalitu, jako ať je to nějaká lokalita v rámci Prahy, nebo třeba nějaké horské oblasti,
Ale i často v rámci té Prahy to vidíme, že ti Jasně. makléři nosí ty zakázky z určité části a je to o tom, že oni tu lokalitu perfektně znají, že mají často kontakty třeba i na lidi z toho okolí a je to samozřejmě takový prodej má potom větší potenciál. Zrovna tak jsou třeba makléři, kteří se specializují na prodej drahých nemovitostí. Jo, je to samozřejmě, pokud je atypická drahá nemovitost, tak ten prodejní proces je nějakým způsobem odlišný od klasického prodeje třeba normálního bytu. Tam se musí počítat jako s lepším cílením té reklamy, s vyššími rozpočty a tak. Takže opravdu není to úplně jednoduché vybrat kvalitního makléře a pokud si nebudete vědět rady, tak určitě nám napište a pomůžeme vám. Takhle my jsme se o tom několikrát bavili, že vlastně my už máme znalosti z toho trhu a spolupráce s makléři vlastně tolik, že ve své podstatě jako už člověk má nějak navnímaný vlastně to, co ty lidi jako potřebujou a přesně vím, který makléři to splňujou, jo. Takže jako taková ta, jako že kdyby se na nás někdo obrátí, nebo když se na nás klient obrátí, že potřebuje prodat, aby jsme to jako zastřešili, dohlídli na to, včetně jako doporučení makléře, kterýmu věříme, protože víme, že s náma udělal desítky, ne stovky obchodů, a víme, že splňuje tyhle kritéria, tak je to možný a dává to smysl. Ano, a je to doporučení opravdu z naší praxe, není to, že zrovna někoho náhodou někde znám z nějakého networkingu, nebo že je to soused. Teď mě k této věci vlastně, jak správně vybrat makléře nebo na co si dát pozor, napadá ještě celá řada věcí. Já si myslím, že tohle téma je takový letně odlehčený částečně, není to taková ta právní nuda a věřím, že i zajímavý a že bychom se k tomu vrátili teda v dalším díle a ještě bychom si nějak popsali detailněji, na co si dát pozor, co je vlastně obsahem té makléřské práce a v čem třeba se konkrétně dělá nejčastěji chyba a na co je nutný si dávat pozor. Ano, a z toho i posluchači pochopí, že opravdu kvalitní makléř odvádí spoustu práce, která může být hodně dobrá anebo hodně špatná. Přesně tak. A nebo něco mezi, ano. Což ovšem není za mě dostatečný. Nasdílíme tedy naše další zkušenosti. Děkujeme vám zatím za pozornost. Hezký zbytek dne a těšíme se na příště. Nashledanou. Nashledanou.